Čau lidi, já jsem Plate a já vás vítám u mého prvního tutoriálu. A jak už název napovídá, tak to bude tutoriál, jak si vytvořit miniaturu na YouTube. Miniatura je vlastně, když vám ukážu, tak miniatura je vlastně tady to, co má vlastně Agraeus. Prostě teda ten obrázek, to už jsem nemusel ani připomínat, protože to každý ví, ale jenom pro ty, co by to nevěděli. Takže si spustíme Photoshop CS5 nebo CS6, podle mě je to stejný, ale já mám CS6, mám trial verzi, která mi za chvíli bude končit, takže si to budu muset dokoupit, ale to je úplně jedno, to nás nezajímá. Jen nás zajímá vlastně jenom jak udělat tu miniaturu. Takže tady máme miniaturu. Pro ty, co tu mají v angličtině, tak tady mají file v levém horním rohu. Ano, a tady mám trailer, tak tutorial, yes, file, new. A tady si dáte points a pixels centimetr. A dáte si tady 1280 na 720. To je vlastně rozlišení ty miniatury. Kliknete na OK. A tady už máte vlastně bílou plochu. Dneska si uděláme miniaturu vlastně na tady ten tutoriál. Takže když budete chtít třeba, já nevím, miniaturu na South Park, tak si najdete na Google obrázcích, napíšete si tam South Park, The Stick of Truth a třeba tady se vám najedou různé ty. Ale já, jelikož chci na tutoriál a tutoriál není vlastně žádná hra, ani to, takže si vybereme pozadí, který se najdeme normálně na Google, napíšeme HD textury. Tak a tady třeba HD Valper. Tady by to mělo být. Jo, třeba tady si to vyberete. Ale tady třeba můžete mít. No prostě různými na takhle to, ale najděte si klidně tady, no a tady už máte třeba lepší, nebo mně se tady to líbí víc. Tak, vrátíme se na Google a tady já si vyberu například tady tu. A když nebojte se prostě, že to budete mít takhle, jenom tady to a okolo toho bílý. Prostě když to máte takhle malý, tak si to do toho jednoduše dotáhněte. Takhle. Plate. Tak. A tady se vám vlastně zobrazí to pozadí. A vlastně můžete i tady si napsat do rohu jméno, ale dáme si to třeba nápis, si dáme, když budete chtít, aby to bylo nějaký výraznější, tak si tam dáte světlou barvu a napíšete si tam třeba, a nebo když to vlastně budete mít, jo, ono mi to vlastně píše, tady to si musím změnit, ne, to jsem dělal špatně, takhle. A tady to si změním taky na takovouhle podobnou barvu. A teď by mi to mělo psát nějak takhle modře. Nebojte se, když to máte takhle malý to písmo, to prostě, to vám pak ukážu. Napíšeme si tam třeba
uděláte si tam třeba tu křížku a 1. Takhle. A necháte si třeba takhle v rohu. A vy, jak to zvětšovat, tak zmačknete vlastně Ctrl, jakýkoliv. A normálně myší levým tlačítkem to takhle roztahujete nebo zvětšujete. Ale já si to nechám například takhle a ještě si to posunu takhle do rohu. A když tam chcete mít nějaký takhle speciální efekty, tak si dáte blending options a zaškrtnete si to třeba nějak takhle. Takhle to nechcem. Takhle. Prostě by se vám, když to chcete mít prostě tu svoji barvu, jakou jste si vybrali, tak si zaškrtnete takhle a nebo podle, prostě jak se vám to líbí. Teď si tam můžete třeba najít logo Photoshopu, dáte si Google, vlastně, ne, to není ono, Google, obrázky, napíšete si tam Photoshop, čekat, nějak vypne klávesnice. CS6 například a dáte si tam, najdete si nějaký krásný logo, tady to tam prostě úplně a dáte tam uložit obrázek jako, třeba na plochu si to dejte, uložit, tady máte, ale počkat, tady nevím jestli to, no, to nepůjde. Tak ještě zkusíme najít jiný obrázek v Photoshopu. Už tak bychom tam potom napsali i logo. Tohle by ukáž. No počkat, tak tam napíšeme Photoshop CS6 logo. A jo, tady už nám to vlastně se ukáže. Jo, tady to uložit obrázek jako plocha, stažený soubor tady máte a klidně si to takhle zvětšte a dejte si to takhle třeba do rohu. Můžete si to fakt dělat takhle, anebo prostě úplně jinak. A tady si ještě dopíšeme třeba jinou barvu. Zase, aby to bylo nějaký výrazný, tak takhle třeba zelenou. Jak vytvořit miniaturu na YouTube. Můžete si klidně měnit ty fondy, ale já si to měnit například nebudu. A takhle roztáhněte třeba. A když to chcete mít takový víc nápaditý, tak si to dejte například takhle. Ještě víc to můžeme a tady si to v případě to přesuňte a tady si můžeme, tady napíšeme si tam ještě svý jméno nebo svůj nick a to si uděláme například červeně, ne, takže takhle to necháme takhle a teď si to dáme back, tady si a dáme si
Například takhle červený a ne, tak to nějak nefakčí. Tak když tak to ani svým jméno nenapíšeme. To by mělo jít, ale... No konečně. Já si tam třeba napíšu play videos. A dám si to jenom tak prostě nepatrně do toho dolního rohu. Jo, a takhle tu miniaturku můžeme nechat. Můžete si s ní vyhrát úplně prostě to, ale takhle je to určitě takhle stačí. Já vám třeba ukážu, jak se moji miniaturu, kterou připravuju na Happy Wheels, nebo kterou mám už vytvořenou na Happy Wheels, tady mám tu miniaturu Happy Wheels a teď přichází ten nejdůležitější krok, a což je uložit si tu miniaturu. Takže určitě nenechávejte to Photoshop PSD, ale dejte si tam JPEG a takhle prostě a přejmenujte si to třeba tu jedna miniatura. A uložíte si to třeba do složky. A tady, když máte JPG Options, tak si tam dejte, jak chcete. Můžete si tam dát fakt tu nejmenší kvalitu, ale já si vždycky dávám maximum. Takže tak. Jo. Ale to by pro dnešní video bylo všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Jestli se vám líbilo ještě víc, tak ho sdílejte. A u dalšího videa zase čau.